Výborně, fotku máme za sebou. Tímto bych vám všem chtěl poděkovat, že jste za námi přišli poslavit Mezinárodní den tance. Say something to him. I'll ask him. I got one question. How'd you fit all that in them jeans? You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of. No hands, got me in this club making wedding plans. If I take pictures while you do your dance, I can make you famous on Instagram. Hot damn it, woo! Your booty like two planets, woo! Go ahead and go ham sandwich, woo! Whoa, I can't stand it, 'cause you know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of. Cadillac, Cadillac, pop that trunk. Let's take a shot, Ollie, you that don't. Tired of working at 9 to 5. Well, baby, let me come and change your life. Hot damn it, woo. Your booty like two planets, woo. Go ahead and go ham sandwich, woo. Whoa, I can't stand it. Big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Poprosím všechny, aby podpořili svoje favority. Where I'm from, you hear locks in the air. Yeah, we at the airport out with each line. Hold up.
no dope. And your heart is so red, you gon' slay those hoes. We got strippers, Anthony, acid, rockin' the show. Special guest stars, Mark Bronson. First 500 bitches went crazy when he let they on to them. All he did was plug me in. I got the charge and got the bras and wait till they go. Thumbs up, bud. A každý máte půl minuty. Ne, počkej, promiň, jdeš pryč. Jestli máme jeden battle, promiň, Merčo. Jestli máme jeden battle, promiň, nemůžeme se tam všechno. Pojď za náma, Sany. Máme Míšu a Sany. Začíná Míša. Míša vyhrála minulý battle, takže je to fér, aby začala. Hop. Nevyhrála, nevadí. Takže... Sunny.
drop. Watch the crowds pop up and act out. Brawls with the screw face, smash on and knock out. Ain't chain game over me, I'm from the game. If I gotta keep it green, so be it. I'm supposed to change life simple. Dizzy brawls ain't fucking with my mental. Natural born hustling, bitch, check what I've been through. Got mine, took it from you, and now you're slot mine. Is that to my own shit, dawg? I'm on the dot com. So I made it, cause I bagged it up with no scale at all. They tried to come and say that I'm too small. Cool, cause I don't get upset. I'm from the era where kids caught terror and basketball. They never corrupt me. Cash overflowing, gradually growing. Bird down buildings where we chilling till I'm going. Side, crackheads we got. They get paid on how many cracks you buy. The criminal, general, BG, yeah. Spread the word, cause we get that M-O-N-E-Y. My rug won't die, low scenes get high. In the mission of the Hall of Fame, I'm like a girl when it's no capital. Go back to the world. Taneční skupina Funky Bean letos na novém místě ve Frýdeckém parku vedle Kauflandu. Počítáme 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
tato akce nebyla. A moc bych vás poprosila, abyste pořádně zatleskali a předali energii panu Šivicovi, našemu zvukařovi. Já ho moc poprosím, aby přišel tady za náma. Já vám za celou skupinu moc děkuju, za všechno, co jste pro nás udělal. Moc vám děkuji. Tady máte mnou trošku opít. Bang, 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 bang
nejsou se prdůze. Hane, a jsem díky na hrs růdy. A soukej mi tu hlavu po růdy. Hane, jména komory, lampe na lahe, doma lahte. Opadla ta na vás, hodej. Nejsou líní, ale opravdu jsou zodpovědní a třeba tento týden jsme trénovali každý den, i sobotu, i neděli jsme byli na závodech a já bych vás moc poprosila, abyste jim pořádně zatleskali, protože to jsou lidi, potleskejte jim. Protože to jsou opravdu lidi, kterých si strašně moc vážím a kteří v životě chcou něco dokázat, jdou si za tím a obětují to, že třeba nebudou venku, že nebudou randit, že nebudou se dlouho dívat na televizi, sice oni Facebook stíhají, ale já jim strašně moc děkuju, protože bez vás by to nešlo. Máte moji obrovskou poklonu. Děkuju, že děláte to, co děláte. Kategorie juniorská, sestava se jmenuje Z četníka zlodějem, my nestíháme, protože tady to je strašně náročně technicky. Tady vzadu vždycky bývá obrovská francouzská vlajka, ty tam nebude a ta vlajka na začátku sestavy se pomalinku zdvíhá, takže si všichni představte francouzskou vlajku, je červeno-modro-bílá a ona se takhle zvedá na tom začátku. To je celé, o co přijdete. A zase připravte si ruce, tleskejte. To je ona, ta vlajka! Akorát, že je tam připevněná, ano? Takže junioři a Z četníka zlodějem! We'll be right back.
běháme, nezajímá mi oslava, babičiny narozeniny, wellness, nic. Dělám to pro děti a já vám děkuju za to, že to děláte vy pro ně, protože ne každý je takový rodič, jak jste vy, takže si prosím pořádně zatleskejte. My vám děkujeme. Jen si klidně potleskejte ještě víc, klidně, neboj se. Tak, teďka, máme tady naše hosty. Jsem strašně ráda, že přijala olomoucká skupina Aljaška Kru, kterých se nesmírně vážím.
troufám říct, že je to opravdu moje druhá rodina. Jsou to lidi, kterým vím, že když zavolám 6 ráno, o půlnoci, v 5, opilá, smutná, šťastná, tak mi vždycky zavolají. Tak mi vždycky zvednou telefon a vždycky mi pomůžou. My se neskutečně hádáme, nadáváme si sprostě. Jsme na sebe někdy úplně hnusní, zlí, ale máme se neskutečně rádi. Máme se neskutečně rádi, takže prosím, potlesk pro ně, pro ty, kteří mi pomáhají s vedením taneční skupiny Funky Beat. A prosím pro Matese, který nám neskutečně pomohl s celým mezinárodním dny. Asistent Marcel, pojď předat dárek. Honem, Marcine, ale ty jsi strašně chillý. Pojď, honem, běhej, pojď, spěcháme, dělej. Takže velikánský potlesk pro ně, prosím. Představ ještě po druhé Aljoška Kru, já je prosím, pojďte za náma. Takže jsou tam asi nějaké chybičky, ale dělají to jenom pro vás. Takže ti nejstarší, někteří už jsou lektoři a tím se s váma my jako taneční skupina loučíme a po nás vážený host Supa.
večerem pod trikom. A i když je to jadné, já zvazem tu tvoj ranu bomba. Nehovor milujem, lebo to minule se nikdy nepokusí kalkulovat. To musí pravda u nás povrat. A nikomu se nechce, ok, dobré, můžem, já cítím se jak bělý kůň. Naivný byl vyjáčo, a když to nepůjde z lásku, dostane do držky gáčo. Leskli po těch hlasok, ještě smrdně vlákou. A i když mrzí má to, aha, mrzí má to. Bělé noci červený, ráno je okrutý den šit. Já přitom zatěle, jak zkusím prožít. Jo, bělé noci červený, tak si bo vnůzí jak já. Tak jistot poznáš, to je hada, kdo brat. O, bělé noci červený, ráno je okrutý den šit. Já přitom zatěle, jak zkusím prožít. O, bělé noci červený, tak si bo vnůzí jak já. Tak jistot poznáš, to je hada, kdo brat. Okej, ho. Nalíkni se so mnou a leď, pojď. Zoberiem ťa domov naspäť, som ready zmeniť slovo na cash. Flow tečie každou mojou tepnou ako venom. Let's rock and roll, bol som skoro na dne prázdny ako spodok flaše. Neviem čo som tam hľadal, no asi som to našiel. Už sa tam nejde vracať, poviem ti o tom ak chceš. Vral si popcorn, nasleduj môj život na špinavom plátne. Štát mi zamrazil účty, jak mám zaplatiť účty. Rambol nož do chrbta, priamo od vlastných ľudí. Vedeli jak ich hlúbim, že verím na ich sluby. Aj tak ma nechali bankám roztrhať na malé kúsky. Ako sa vám spáva, ja by som za vás kapal. Vy ste ma zapredali, nebudem ja za vás plakať. Odteraz žiadna láska, a je to vaša strata. Jeba čo mám pod trikom, aj keď je to riadna jazva. Za tú vašu ránu popas, nehovor milujem. Lebo kto miluje sa nikdy nepokúsi kalkulovať. Niekto musí pravdu o nás povedať. A nikomu sa nechce, ok, dobre môžem. Ja cítim sa jak bielý kôň. Naivný blbý gáčo, a keď to nepôjde s láskou, dostane do držky gáčo. Som celý lesklý po tých klamstvách, ešte smrdím lakom. Aj keď mrzí ma to, jebem na to, brzí ma to. Biele noci, čierne dni, rádio krúti ten shit. Ja pritom zatiaľ nejak skúsim prežiť. Biele noci, čierne dni, ak si bol v núzi jak ja, tak si to spoznáš, to je háda, kto brat. Biele noci, čierne dni, rádio krúti ten shit. Ja pritom zatiaľ nejak skúsim prežiť. Biele noci, čierne dni, ak si bol v núdzi jak ja, tak si to spoznáš, to je hádak to brat. Čo bolo jede zmazať, čo bude je len na nás. Serem na včera, žijem teraz, jebem zajtra. Pozerám sa do zrkadla a viem, že to nie som ja. Tento čas mi niečo vzal, duševná nehoda. Táto hudba mi jde srdce, je mojím vzduchom plúca. Hľadám cestu dookola svoje, ako Budha je ťa schopná podrezať a nechať ležať. Ako kudla krvácam cez tieto tóny, držiam a keď sa to rúca. Zaraž do mňa a flow strieka ako krv. Bode a tie ťažké slova ťa vystrelia ako smrk. Priamo hore ku hviezdám, mozog bombuje sám, zachraňuje moju dušu. Keď ju bombarduje strach, štát pomaly stupňuje tlak. Do hlavy tlačí meriále, vúdu bojujem na súte ma. Daj mi hudbu za minútu, budem haj. Na chvíľu stúhne dav, je mojou faklou, keď sa za mnou načahuje tma. Biele noci, čierne dni, rádio krúti ten shit. Ja pritom zatiaľ nejak skúsim prežiť. Biele noci, čierne dni, ak si bol v núdzi jak ja, tak si to spoznáš, to je hádak to brat. Biele noci, čierne dni, rádio krúti ten shit. Ja pritom zatiaľ nejak skúsim prežiť. Biele noci, čierne dni, ak si bol v núdzi jak ja, tak si to spoznáš, to je hádak to brat. Ktoré prejdeš za pol dňa. Neviem, ale možno mám presne za to rád. V uliciach je strach, lebo v kuchyniach je hlad. Usína sa špatne, pokiaľ duše vládne plast. Gamblujeme automat, čo nikto nevie hrať. My sa tomu vieme smiať, pokiaľ v bytoch nie je tma. Nerob na nás búl, lebo si obujeme chlad. A nakopeme zadok, nájdeš botu presne tam. Brásky po celej tvári rozliate. Taxík do bane, svaly poriadne. Čaká sa na mamu, kým sa vráti z továrne. Všetci sa poznáme, to navždy ostane. Kapsy prázdne, jak to asi dopadne. Odtiaľ to sú tvoji dobrí chlapci, moja reč. Líhame ku geneticky obdareným ženám. A ja neverím tým osladeným rečiam. Prepáč, ja som krekáč. Priamo z mesta deravých kapies, mesta roztrhaných šrajtoflí. Ja som stále ten istý chlapec, ktorý kašle na vaše zákony. Ja som z mesta bloknutých karet,
mesta, kam nechodia zálohy. Ja som stále ten istý, stále ten istý, stále. Každá jedna zastrčená ulička spieva moje meno, keď ňou prejdem. Asi si nechám svoje mesto, je môj airbag. Ostávam pripojený na ňom, je to server, heslo v DNA, pevne zakorenené. To by chcel v kuse kráčať, keby mohol letieť. Preto som ušiel párkrát, keď mi bolo tesné. Vždy sa sem vraciam, aby som sa dotkol zeme. Je to jedno, kde si, ak máš mozog v klietke. Toľko krásnych žien na toľko podlých hajzlov. Otcovia tých žien sa musia modliť. Často odoladím, neviem, skonám pod ich palbou. Pochovám a tá, čo mi porodí chlapcov. Kým vládzeme žiť z toho mála, čo máme, tak hráme a snívame sny až do rána. Kým dáš mi je plač z našich tvári. Mne sa páči, ako steká, tak ho nechaj, ja som krekáč. Priamo z mesta deravých chapies, mesta roztrojaných šrajtoflí. Chcem a späť je pre mňa jak magnet, no ja len tak neperím náhody. Ja som z mesta potrhaných plachiet, v lodi je diera, sme prídlo na mori. Šepka, nech sa vrátim zas naspäť, vrátim tam naspäť. Za našich chlapov, vašich chlapov, čo majú osudy spojené navždy s baňou. Pijem na tých chlapov, pravých chlapov. Tu sa zdraví zdarboch, tu sa zdraví zdarboch, aby našli pokoj. Našli pokoj, vdovy po nich dusia sebe plač pri hroboch. Aby našli pokoj, raz a navždy pokoj. A tí, čo na nich nedávali pozor, by teraz mali pomôcť.